Dobrý den a vítejte zpět, vítejte na našem šestém setkání, které je věnovaný matematice. Dneska se budeme věnovat diferenciálním rovnicím. Navážeme vlastně na to, co užíme o derivaci, že to je rychlost změny. A vrátíme se zpátky vlastně do těch úvodních týdnů, kdy jsme to, že dokážeme matematicky popsat rychlost změny a víme z nějakého fyzikálního nebo biologického zákona, jak rychle se daná veličina mění. Třeba uh, typický příklad a nejjednodušší je u uh, Newtonova zákona ochlazování, když máte mm, hrníček s teplým nápojem, tak rychlost, jakou se mění teplota, je uměrná rozdílu teploty nápoje a místnosti. Tak to mě připomíná, že vás vyzvu, abyste si udělali pohodlí, abyste si udělali nějaký ten čaj nebo kafe, nachystali si klidný koutek, kde si můžete psát, pouštět to video do sluchátek nebo do repráčku, dělat si výpisky, výpisky se potom budou určitě hodit ke zkoušce a jdeme na diferenciální rovnice. Přednáška číslo 6. Tady je ten učební text, já ho otevřu na obrazovce a proběhnu nejdřív ty naše dnešní poznámky. Ať máme před sebou takovou linii, co budeme dělat, co nás čeká. budu to okomentovávat na tom, jak už jsem říkal, nejjednodušším příkladu, kdy máme teplý nápoj v hrnku, rychlost, s jakou Klesá, čili znaménko minus, teplota. No, derivace je rychlost, jakou roste, se znaménkem minus, jakou klesá teplota, je uměrná, takže konstanta uměrnosti rozdílu teplo, teplota místnosti, te, pardon, teplota uh, toho nápoje minus teplota místnosti. Ten uh, nápoj nakonec schládne na teplotu místnosti, tak já tam dám třeba uh, teplotu místnosti T nekonečno, ať uh, to T je nula mám zarezervovaný, nebo ať se to neplete, s teplotou v čase 0. To je teplota toho nápoje, když jsem ten horký nápoj připravoval, když jsem zalil to kafe nebo čaj vodou o teplotě, dejme tomu 97 stupňů. Toto je scénář vývoje, co se děje v každém okamžiku toho fyzikálního procesu, který mě modeluje to chládnutí. Jo? Informace o tom, co probíhá zrovna v tom daném okamžiku. Toto nějakým způsobem charakterizuje počáteční stav, a já věřím, že dohromady obě tyto podmínky mě dokáží nějakým způsobem jednoznačně určit za jak dlouho ta teplota bude 50 stupňů, za jak dlouho bude 48 stupňů a tak dále. Když bych nechal jenom tady ten matematický model, jenom tady k tenhle vztah, my mu vlastně od dneška budeme říkat diferenciální rovnice, když bych nechal jenom tady tuhle diferenciální rovnici, tak ta v sobě obsahuje všechny možné scénáře, jak to chladnutí může probíhat někdo si zalije ten, to kafe vodou, která má teplotu jenom 80 stupňů, protože už spěchá na přednášku třeba. Tak na začátek vztahům tohoto typu dáme název diferenciální rovnice a vztahům tohoto typu počáteční podmínka. Budeme se zabývat tím, za jaké situace tady k tyto dvě spojení té diferenciální rovnice a počáteční podmínky jednoznačně determinuje ten proces, který probíhá, čili kdy existuje jediná funkce, která udává teplotu jako funkci času, taková, že do ní dosadím čas a budu mít teplotu v tom daném čase. Čili z té lokální informace, a z počáteční podmínky budou mít globální informaci. Tady jsou nějaký příklady, k tomu se potom vrátíme později. Ukážeme si ve stručnosti, že ty diferenciální rovnice, tady tyto vztahy je možný relativně jednoduše chápat geometricky. Tohle je velice zajímavé. V jakých jednotkách já budu měřit tu teplotu? No, je to jenom na mě. Můžu měřit ve stupních Celzia, v Kalvinách, když mám teploměr, který měří tedy v těchto jednotkách, ve stupních Fahrenheita. Co kdybych měřil? Tam je. Co, co kdybych měřil třeba v takových jednotkách, kde bych vzal stupnici Celzia a jenom ji posunul, aby teplota té mojí místnosti, která tady teď je, byla 0 stupňů. Jo, to znamená, že to té nekonečno by bylo 0 těch mých nových stupňů, stupňů Maříka třeba. A to znamená, že tady tohle, to nekonečno by znamenalo v té mojí nové stupnici minus 0 tak to psát nemusím. a Ta rovnice by se zjednodušila. Jo, takže tady už není konstanta krát dvojčlen, ale konstanta krát ta nezávislá proměna. Pardon, ta závislá proměna. Tečko. Ještě na připomenutí tomu, podle čeho derivujeme, říkáme nezávislá proměna, většinou to je čas a ten běží nezávisle na tom, co my chceme nebo nechceme. A to, co derivujeme a závisí to na tom čase, je závislá proměna. Dobře, takže uh, už jsem se zbavil jednotk, uh, tady k uh, toho té nekonečná vhodnou volbou jednotky teploty. A teď ještě co s jednotkou času. No já bych zase um, se mohla třeba ptát, uh, jaká by byla tady k interpretace té konstanty K. se musíme vrátit trošičku po uh, pospátku. A když uh, teplota. Teplota bude rovna jedné v těch mých nových stupních, tak to K bude rychlost, s jakou se mění teplota jako funkce času, s jakou klesá teplota, protože tam je znaménko minus. Když ta teplota je rovna jedné. A já nevím, když ta teplota klesne o 2 stupně za minutu, tak klesne o 4 stupně za 2 minuty, o 6 stupňů za 3 minuty a tak dál. Když já bych třeba řekl, že jednotka toho času nebude minuta, ale třeba 2 minuty, 3 minuty nebo 7,5 a půl minuty, podle toho, jak by mi to vycházelo, tak bych dokázal manipulovat s tou konstantou K. A já bych s ní dokázal manipulovat až tak dokonce do té míry, že tu konstantu K můžu učinit rovnou jedné a a na potom to jedenkrát to bude vlastně, že se to v tom součinu vůbec neuplatní. A vlastně se zbavím té konstanty K. To znamená, že z tohoto mám mnohem jednodušší rovnici. Podrobněji se na, tý, na tohle koukneme v pasáži transformace diferenciální rovnice. Jak se zbavit nějakých konstant, který nám e, v té rovnici, no nedá se říct přímo, jako že by zavazeli, ale kdyby tam nebyli, tak by ta rovnice byla jednodušší. E, vrátím se zpátky k plné té rovnici. Ta, ten hrníček a to, co je v něm, nakonec chladne na teplotu místnosti, to je nekonečno. A když si třeba do místnosti přinesu hrníček, který má teplotu přesně stejnou jako teplota místnosti, tak se nic neděje. Je to stacionární stav, rovnovážný stav. Jo? Ano, taky, když to T bude přímo rovno k tomu T nekonečno, tak tady tenhle ten rozdíl bude nulový a rychlost, jakou se zvětšuje nebo snižuje, ta teplota bude nulová. Co když ta teplota bude větší než teplota místnosti? Tak to znamená, že tady ta závorka je kladná s tím a vynásobený konstantou, tady tohle to bude záporný a to znamená, že derivace teploty podle času je záporná, teplota klesá. Tak to dává smysl, že jo? protože když je v hrníčku něco teplýho a dochází tam k teplné výměně, tak to, co je v hrničku, chládne. Jo? A nebo naopak, když bych měl ledový nápoj a dám ho do místnosti, která má větší teplotu, čili teplota je menší než teplota té místnosti. Tak tady tento rozdíl bude záporný, vynásobený ještě mínusem, to je kladný, a ta pravá strana je kladná. To znamená, že derivace teploty podle času je kladná a teplota roste. Tak to zase známe ze života. Studený nápoj v relativně teplé místnosti se ohřívá. A po určité době dosáhne toho rovnovážného stavu. z toho rovnovážního stavu vždycky můžou být nějaké výchylky. Třeba mám teď nápoj o pokojové teplotě, a když to budu chvilku žmoulat v rukách, tak trošičku ten nápoj ohřeju. Je otázka, co se bude dít, až to pustím. No, ten nápoj bude zase chladnout a vracet se k té rovnovážné poloze. Stejně tak, kdyby náhodou se udělal průván a na chviličku to schládlo, tak jakmile ty podmínky skončí a na stolí se ty předchozí, tak zase to, i když to bylo třeba o dva stupně studenější díky tomu průvanu, tak zase se to ohřeje na tu pokojovou teplotu. Tomuhle z tomu říkáme, že ten rovnovážný stav je stabilní, ale dokážeme si představit i nestabilní. Třeba do neobydlené oblasti pronikne nějaký invazní živočišní nebo rostlinný druh a ten se tam rozmnožuje. Na začátku tam bylo nula jedinců toho druhu a roste to. Dál se naučíme některé rovnice, dokonce i e, řešit už v tom smyslu, že najdeme e, tu hledanou funkci jako funkci e, té nezávislé proměny. Tady třeba teplotu jako funkci času. Jo? To je schované tady v tomhle. Stonu. Mám vzoreček, do kterého stačí dosadit e, za čas, hodinu, dvě hodiny, nebo hodinu 40 minut a budeme mít Teplotu v tom daném čase. Tohle to v sobě ještě nemá započítánu tu počáteční teplotu, čili tohle to vyhovuje vlastně všem možným scénářům, jak může to chladnutí probíhat. A když se tam ještě přidá ta počáteční podmínka, tak budeme mít jednoznačně determinovanou funkci, která mě umožňuje to, co jsem říkal. Po třeba. 10 minutách, 20 minutách, po 50 minutách zjistím, jaká bude teplota. Jak, to řešení, jak se to řešení hledá? No, my jsme se už naučili vlastně minulý týden ze známé rychlosti, vlastně už před minulý týden, ze známé rychlosti určovat změnu fyzikální veličiny. A to tak, že prostě tu rychlost zintegruji a budu mít změnu. No, čili tady tohle je rychlost, jakou se mění teplota. Tady je ten vztah, kde je ta diferenciální rovnice zase v tom už nejvíc redukovaném tvaru, kdy se tam neuplatní ty konstanty. A co když bych to zintegroval no, podle času, tak tohle by ještě dopadlo dobře, protože derivaci, když integruju, tak mám tu původní funkci, čili tady bych dostal tu teplotu horší je to tady. Jo? Tady bych měl vlastně počítat integrál z funkce, kterou já to prvé hledám, kterou neznám. To nejde. A tady se ukazuje, že se zase dá s výhodou využít geniality toho Leibnizova zápisu derivací, když se totiž na tohle to na chviličku díváme jako na podíl toto lomeno toto, čili tu derivaci na chviličku chápeme jako podíl, tak vlastně této te dt je jak kdyby vejmenovateli. Když tu rovnici vynásobím, tak se to dostane do čitatele, tady k tím tečkem vydělím a teď už se dají přimalovat ty integrály a přesně takhle se naučíme celou řadu diferenciálních rovnic řešit. No a na konci, sice příroda má ráda jednoznačnost, ale ta nejednoznačnost tu taky někdy vydáme a dokonce ji umíme prakticky i využít. A na konci už té přednášky už je nějaké povídání o možnosti numericky aproximovat to řešení a většinou skončíme u toho, že máme soustavu lineárních rovnic, ale obrovskou, třeba tisíc rovnic o tisíc neznámých. Tak to, by, to je nějaká motivace, pro uh, další týdny, kdy se budeme zabývat vlastně aparátem, který nám umožní nejdřív efektivně takový obrovský soustavy, kde je tisíc rovně tisíc neznámých, uh, zapsat a potom s tím nějak pracovat. Takže to je asi uh, v tom dalším povídání ten. Nástín toho té dnešní přednášky. on to bylo delší, ale já jsem to schválně chtěl teda ukazovat tady na tom konkrétním příkladě, protože jinak by to bylo asi pro vás hodně abstraktní. No a můžeme jít od začátku. Takže diferenciální rovnice je rovnice, kde je neznámá funkce y a v té rovnici figuruje i derivace té funkce y. Tomu y se říká nezávislá, pardon, tomu y se říká závislá proměna, protože to závisí na x, tomu x nezávislá proměna. Když k tomu uh, té diferenciální rovnici přidáme ještě podmínku, že hledáme řešení, že hledáme funkci, která nejenom Vyhovuje té rovnici, ale taky má v předepsaném bodě předepsanou funkční hodnotu, tak té podmínce se říká počáteční podmínka a dohromady ta rovnice s tou počáteční podmínkou je počáteční úloha, taky se často říká košíová úloha. Tu derivaci může pochopitelně zapsat i pomocí čárky, ne pomocí podílu diferenciálu, ale pomocí čárky takže tady to mám zapsané, anebo s tím můžu pracovat jak kdyby v uvozovkách jako s podílem a tím DX vlastně jak kdyby vynásobit. Tak ono tady tohle to vlastně nemá nějaký reálný matematický smysl, aspoň teď pro nás, než, se, než bychom se naučili zase nějaký obecnější teorie, ale Můžeme to chápat, že to je alternativní zápis diferenciální rovnice, který vznikne tak, jak jsem popisoval, že se vynásobí tím dx tady tento vztah a s tímto se pracuje vlastně jak kdyby s podílem. Řešení počáteční úlohy se nazývá partikulární řešení a graf toho partikulárního řešení se nazývá integrální křivka. Mě zajímá, když mám dohromady teda rovnici a počáteční podmínku, čili vlastně mám scénář vývoje toho systému a stav, od kterého se to vyvíjí, tak mě zajímá, jestli potom už stav v libovolným budoucím okamžiku je daný jednoznačně. A jestli se dá z těch informací vypočítat. Čili to je existence a jednoznačnost řešení. Ukazuje se, že stačí, aby se pravá strana té diferenciální rovnice chovala relativně hezky k té závislé proměné a potom ta jednoznačnost i existence řešení je garantována. Přesněji stačí, aby derivace tady tohoto podle Y byla ohraničená v okolí té počáteční podmínky, čili v bodě, když tam za x dosadíme x0 a za y y0. Třeba tady k tohle co je vzhledem k tomu velkému té lineární derivace lineární funkce konstanta, bude tady jenom to minus k a tam ohraničenost určitě je, konstantní funkce je ohraničená, to znamená, že máme jednoznačnost. Nic jiného jsme ani nečekali. Když bychom našli všechny funkce, které splňují tady k tuto rovnici, tak dostaneme něco, čemu se říká obecné řešení. Z to je jeden vzoreček, v kterým je nějaká konstanta, ta může nabývat libovolnou reálnou hodnotu a popisuje vlastně všechny možné scénáře, jak ten proces může probíhat, třeba jak to kafe může chládnout. Tady v tomto případě by to bylo tady tento vzoreček, nebo v případě že bychom se snažili najít všechny funkce takový, že derivace té funkce je ta stejná funkce vynásobená 2x, tak řešením by byly všechny funkce, které jsou násobky funkce e na x na druhou. Když chceme vybrat potom to jedno partikulární řešení, který odpovídá té naší počáteční podmínce, tak je to velice snadné. Ta počáteční podmínka se tam jenom dosadí a určí se ta hodnota konstantice. C. Jo, čili za x dosadíme sem 0 za y 3 a máme 3 rovná se C, to znamená, že C je 3. A když tady tohle to napíšeme s tím, že C je 3. Tak máme řešení. Příklady. Příklad s tepelnou výměnou e, jsem už tady říkal na začátku, takže ten, k tomu se nebudu vracet. E, úplně stejně funguje ve smyslu, že to vede ke stejné diferenciální rovnici radioaktivní rozpad. To i když ten proces je úplně jiný toho radioaktivního rozpadu, tady je zapsána fyzikální argumentace, proč by to tak mělo být, ale to důležitý je, že rychlost, s jakou klesá množství nestabilního izotopu, je úměrná tomuto množství. Čili když y bude to množství, derivace je, jak podle času je, jak rychle v čase to roste, s mínusem, jak rychle v čase to klesá, konstanta uměrnosti a to množství. Jo? A vidíte, že tady toto je rovnice stejného tvaru, jako je třeba tady tato rovnice, což byla uh, ta rovnice tepelné výměny v posunutých jednotkách, v takových jednotkách, kdy teplota toho okolí je rovna 0. Čili jenom vezmete ten uh, teploměr a posunete tam... Uh, tu stupnici. Je to zajímavé, že úplně e, jiný proces se modeluje pomocí stejné diferenciální rovnice a ještě jiný proces se modeluje pomocí stejné diferenciální rovnice. Když máme e, nádrž, v které je nějaké znečištění, nádrž volí třeba jezero, v které je nějaké znečištění, přitíká tam. E, čistá voda, ta se mísí s těma nečistotama a odtíká znečištěná voda, když to, co tam přiteče, množství vody za jednotku času je stejný jako množství vody, který odteče, to znamená, že ta voda tam nepřibývá ani neubývá, tak dokážeme relativně jednoduše spočítat, kolik nám nečistot vyplaví ta čistá voda. Stačí vzít ten přítok nebo odtok za jednotku času, to je množství vody, která se vymění, a vynásobit to koncentraci těch nečistot y lomeno Jo, a když ten přítok uh, r vynásobíme tím y lomeno tak můžeme to r lomeno napsat jako jednu konstantu, dejme tomu k, a zase máme stejnou rovnici jako tady, jenom s jinými písmenkama. To je rovnice samočištění jezer, Podobnou problematiku třeba řeší operatéři, když se chtějí obejít bez transfuze při operaci, tak můžou v tomhle případě, je to velice podobné tomu znečištění, ale to, co je vyplavované, jsou červené krvinky, tak naopak my nechceme, aby to bylo vyplavované, nebo aby to bylo vyplavovaný v co nejmenší míře, čili řešení je naředit krev, část červených krvinek uschovat bokem, operovat, pacient krvácí tu v uvozovkách chudou krev a po operaci mu vrátit ty jeho červené krvinky. No a ten výsledek je teda mnohem lepší, než když by nám během té operace krvácel tu krev plnou červených krvinek když to chce člověk teda naplánovat tak nějak, aby po celou dobu operace ten pacient se dejme tomu cítil komfortně v tom smyslu, že těch krvinek, která sice nemá, kolik by mohl mít, ale dostatek na přežití, tak při plánování takového, takové metody určitě člověk řeší úplně stejnou rovnici jako při tom samočištění jezera. Jo a Tohle je fotka, kterou mám od kolegů tady z vedlejšího ústavu. Oni se snaží zabudovat do dřevostavby senzor, který by dokázal trvale monitorovat vlhkost dřeva na základě měření parametru RC obvodu to se zase řídí nějakou diferenciální rovnicí. Tady mám diferenciální rovnici pro proud, úplně stejně by se dala napsat diferenciální rovnice pro napětí. Možná bych zase ukázal, že když si já to, ten člen 1 lomeno c krát i převedu na druhou stranu a vydělím tím odporem, tím rkem, tohle to zhrnu do jedné konstanty k, tak je to zase vlastně stejná rovnice, kterou jsme už tady viděli v různých situacích, kdy derivace téhle dané funkce je ta stejná funkce, jenom vynásobená konstantou minus k. No a ten repertoár aplikací je teda e, velice dlouhý. O R a k strategii, o tom se už mluvilo ve cvičení a bylo tomu věnované jedno video, tak já tady se k tomu nebudu moc vracet a tohle je lahůdka. Jedna z mála oblastí nebo jedna z oblastí, kde čeští věci jsou na světové špičce, tak je pro počítávání trajektorií meteoritů kamera vyfotí pád meteoritu, když je to z různých úhlů, různé kamery, e, vezmou ten stejný meteorit, e, tak se dá vypočítat místo dopadu a při troše štěstí ten meteorit e, najít. E, Takovéhle meteority se nazývají meteority s rodokmenem a jsou obzvlášť cený, protože e, máme v ruce ten kámen a víme, odkud přiletěl. A když se kouknete na Wikipedii na meteority s rodokmenem, tak uvidíte, že jich je všeho všudy na světě, možná jenom nějakých 20. A u naprosté většiny z nich stály u toho nalezení právě čeští vědci Zondřejova. Když trošku člověk zagooglí, aby si našel ty rovnice, podle kterých se to hledá, tak vidíme hned dvě diferenciální rovnice. Jedna diferenciální rovnice popisuje, jak rychle klesá rychlost toho meteoru v atmosféře. A druhá, jak rychle klesá hmotnost při tom vypařování se, při tom svícení. Takový nejjednodušší způsob, jak manipulovat s tou diferenciální rovnici, nebo jak aspoň odhadnout, jak budou vypadat řešení, no možná to ani není nejjednodušší způsob, ale Každopádně takový nenáročný na přemýšlení je, když vezmeme tu diferenciální rovnici, její pravou stranu, a propočítáme tu pravou stranu pro různé hodnoty x, y. A vždycky když máme nějakou hodnotu, tak si uvědomíme, že ta hodnota musí být derivace toho řešení, čili vlastně směrnice tečný, máme vlastně lineární aproximaci, tak z té lineární aproximace kousiček nakreslíme. Třeba takovouhle čárečku, nebo takovouhle čárečku, nebo takovouhle čárečku. To znamená, že pokud se to řešení trefí tady do tohoto bodu, tak potom musí jít tímto směrem. Dostaneme takový systém lineárních elementů, tak jak tady jsou ty zelený, a z toho jde relativně hezky odvodit jakým způsobem se ta řešení chovají, jak vypadají grafy těch partikulárních řešení, čili integrální křivky. Tomuhle z tomu se říká směrové pole té diferenciální rovnice a když uvidíte něco takového, tak třeba si myslím, že je relativně snadný tady k odsud vidět, že ať tady začneme s jakoukoliv počáteční podmínkou, tak vždycky po nějaké době, případně po nějakém třeba zakolísání, že nám ty hodnoty klesnou a pak zase rostou, tak se to všechno dostane k funkci, která takhle roste nahoru. Čili to je taková nějaká napůl kvalitativní, napůl kvantitativní cesta k tomu, jak rychle proskoumat řešení té diferenciální rovnice další. Další pasáž je postavená na vzorečcích pro derivace součtu funkcí, součinu funkce s konstantou anebo na derivaci složené funkce. Když přičteme k nějaké veličině konstantu, to znamená třeba posuneme jenom nulovou hladinu, tak to na rychlost změny té veličiny nemá žádný vliv. Jo? Protože to je vlastně derivace součtu, to je součet derivací a tady je derivace konstanty, to je 0. Když, jak bych tady tohle z to interpretoval, to derivace y podle x, to je třeba rychlost, jakou se mění poloha auta v čase a tu derivaci ukazuje tachometr. Kilometrech za hodinu. Když bychom chtěli třeba mít jinou jednotku vzdálenosti, ne kilometry za hodinu, ale dejme tomu míle za hodinu, tak ty míle jsou určitým způsobkem násobky kilometrů. A kdybychom chtěli teda ten tachometr předělat, aby ukazoval v mílích za hodinu, tak musíme tím příslušným násobkem pro pronásobit ty údaje na tom tachometru v těch původních jednotkách. Takže tohle je založený na tom, že když mám derivace konstantního násobku funkce, tak ten výsledek je konstanta krát derivace té funkce. A něco podobného, se dá uh, namyslet, i když máme derivaci složené funkce, dejme tomu, že bychom tady namysleli nějakou novou veličinu velké x, která by byla násobkem toho malého x. Třeba bychom si řekli, že ten tachometr chceme předělat uh, z kilometru za hodinu do kilometru za minutu. Uh, tak tady, když využijeme derivaci složené funkce, tak formálně se to dá přepsat tak, že vlastně jak kdyby tady ta nová proměna k krát x, x fungovala tak, že to káčko vystrčíme ven. Jo, úplně stejně, jak funguje tady ta nová proměna k krát y, když je to ta závislá proměna. Když to všechno spojíme, tak uvidíme, že vlastně funguje geniálně ta Leibnicová notace, zápis derivací pomocí uh, diferenciálu. Když bychom potřebovali uh, odsud vystrčit nějaký konstanty, které tam třeba jsou jenom převod do jiných jednotek, tak ty konstanty, které násobí, tak můžeme vytáhnout ven. K2 ve jmenovateli, K1 v čitateli a nějaký aditivní... Uh, aditivní uh, posuny v té závislé proměně můžeme vynechat na základě toho, že derivace konstanty je 0 a derivace součtuje je součet derivací. Podobně to funguje i pro druhý derivace. Toho se využívá například u nosníků. Tady tohle se využije třeba, když potřebujete letadlo dostat do aerodynamického tunelu, tak to se dá udělat buď to tak, že postavíte obrovský ten aerodynamický tunel, pár jich na světě je, anebo že vezmete menší letadlo, zmenšený model. Ovšem, ten zmenšený model vám způsobí, on se bude chovat jinak v tom, ve stejných podmínkách. A vy potřebujete teda vědět, jak změnit ty podmínky, aby to, co pozorujete na tom zmenšeném modelu, bylo úplně stejné jako to, co se potom pozoruje v tom původním měřítku na tom větším modelu. Aby to využití bylo nějaký méně strojařský, ale víc k těm vědám, který se tady studují na naší fakultě, tak já jsem vybral z krajinářství, aby jsme teda se nebavili pořád jenom o dřevu. Příběh u Vajont, kde se v horách postavila přehrada, a přitom napouštění té přehrady se kus hory sesunul do vody. A vyvolalo to teda obrovskou tsunami. Která uh, tam zdevastovala uh, to, tu oblast pod přehradou, a uh, teď, teď byla otázka, jak se to stalo, proč se to stalo. No? Musíme tomu mohli prozumět, aby se už něco takového nestalo, nebo aby jsme když tak věděli, jestli můžeme pokračovat uh, v tom budování, případně to úplně vzdát. Jo? Tak uh, tohle to bylo relativně dávno, kdy počítače ještě nebyly, uh, tak. Výkonné, takže modelování pomocí počítačů nepřicházelo moc v úvahu, takže se udělal zmenšený model. Jo? Zmenšený model a tady si, pokud si budete chtít poslechnout celý ten příběh, tak tady je odkaz na to video. Pokud si budete chtít prohlédnout jenom ten zmenšený model, tak běžte na čas 39.21 a tam uvidíte bagřík, který tam háže do zmenšeného modelu e, přehrady e, hroudu kamení. A je tam zajímavá pasáž, kdy tam říkají, že e, ten čas, jak dlouho se ta hora sesouvala do té přehrady, v přepočtu pro simulaci, to znamená v tom jiném měřítku, znamená 4 sekundy. No, že ten že v tom zmenšeným modelu třeba jinou rychlostí ubíhá i čas. A vyplývá to všechno tady z těch transformací. Tady je konkrétní příklad, jak se pomocí transformace dokážu zbavit nadměrného množství konstant. Tedy mě figurují v úloze. Jo, představme si, že mám úlohu na chladnutí třeba toho hanku s kafem a tady je počáteční teplota. A já bych chtěl co nejvíc tu úlohu zjednodušit. Jo? Tak já si můžu říct, že teda posunu tu jednotku tak, aby jednotku teploty, tak abych sledoval ne teplotu ve stupních Celzia, ale třeba okolik stupňů Celzia je ta teplota toho nápoje nad teplotou tady této místnosti. Jo, čili tady místo toho T napíšu T minus T nekonečno a tady k taky. Já bych to možná mohl udělat tady na tom papíře. Jo, čili místo teploty tam dám teplota minus teplota v nekonečnu tady je beztrestný, protože derivace, když přičtu konstantu, tak se ta derivace nezmění a tady můžu z obou stran rovnice odečíst té nekonečno. Potom bych mohl tady tím T0, T0 minus T nekonečno dokonce vydělit, abych tady na té pravé straně měl jedničku. A tady tuhle rovnici taky můžu vydělit T0 minus T nekonečno. A tady tohle pravou i levou stranu. A když dělím tu levou stranu, tak to můžu vydělit už rovnou uvnitř toho diferenciálu. Jo? Čili máme tady tohle 100. Teď ještě bych mohl vydělit tím káčkem, čili tady budeme mít k krát dt a to káčko můžu taky dát dovnitř, tady jakože derivace podle nové proměny. Jo? A když přeznačíme, tady k to, t minus t nekonečno lomeno t nula minus t nekonečno bude y. Jo, tady to mám taky, čili tam bude taky y. A tady to mám taky, ale v čase nula. Tady je v nule, jo, čili tohle to bude y v nule. A to k krát t to bude nějaký čas, dejme tomu v nových jednotkách, označme ho x. Jo? Tak najednou ta úloha je neuvěřitelně zjednodušená, že ty tři konstanty T nekonečno, T0 a K nám z toho vlastně vypadly. Jo? A díky tady této transformaci, díky té změně vlastně jednotek, tak uh, máme tu úlohu mnohem jednodušší. Jo? A navíc tady tyto jednotky, to y třeba teplota lomeno teplota, to je bezrozměrná teplota. Jo? Tady ta konstanta K má stejnou jednotku jako čas, jenom umocněnou na minus první. Když se to vynásobí s časem, tak to x vychází taky bez jednotky, to je bezrozměrný čas. Jo? Čas, který e, není udávaný v žádných jednotkách. S tímhle se zase velice často setkají dřeváři. Už jsme si možná vzpomněli, že jsme něco takového viděli u Buckinghamova teorému, který nám vlastně říká, že zavedení bezrozměrných veličin nám dokáže e, zredukovat složitost fyzikálních zákonů a dřevaři se setkají s pojmy jako a nábytkáři bezrozměrná vlhkost, bezrozměrný čas, bezrozměrná vzdálenost. Jo, však uvidíte v příslušných předmětech. Pokusíme se zobecnit tady ty úvahy, které nám vlastně říkali, že podle toho, jaký je vztah mezi teplotou místnosti a teplotou nápoje v hrníčku, tak já poznám znamínko tady toho rozdílu, tím pádem i znamínko celé té pravé strany zrovnice ochlazování. Tím je determinována no znamínko té derivace a vím, jestli ta funkce, kterou tady derivuju, jestli roste nebo klesá. U toho hrníčku vzorkým nápojem to je jednoduchý ale ne vždycky uh, ta situace uh, bude tak průhledná, čili proto musíme být schopni k tomu dojít i čistě matematicky. Aby, jsme, uh, do, aby ten uh, stav toho systému, jo, čili třeba teplota toho hrníčku, aby uh, jednoznačně determinovalo, jestli ta uh, veličina, kterou sledujeme, roste nebo klesá, tak musíme uh, mít zajištěno to, že ta pravá strana bude záviset jenom na té veličině. Jo? Čili jenom, když třeba y bereme jako funkci x, tak jenom na y a ne na x. Když tedy teplotu bereme jako funkci času, tak ta pravá strana musí záviset jenom na teplotě. Potom je zaručeno to, že ta teplota jednoznačně determinuje, co se bude v tom daném systému dít. A je jedno, jestli to je v úterý nebo v pátek. Takovým systémům se říká systémy nezávislí na čase, autonomní. Tady máte ten pojem napsaný a na čase právě proto, že v naprosté většině praktických příkladů ta Proměna, podle které derivujeme, je čas. Čili i když tady mám y jako funkci proměna x, tak já tomu x v tomto kontextu budu taky říkat čas. Když máme Teda potom e, diferenciální rovnici e, tohoto typu, čili derivace y podle x je fy, tak pokud pro nějakou hodnotu označíme si ho třeba y 0, ta pravá strana je nulová, tak to znamená, že tady ta derivace je nulová a e, derivaci má nulovou třeba konstantní funkce. Jo? E, takže konstantní funkce by e, mohla být řešením té diferenciální rovnice. Proto tady tyhle body, kde ta pravá strana se rovná nule, se nazývají stacionární body, protože to vlastně nějakým způsobem reprezentuje konstantní řešení, stacionární řešení. A systém se může dostat do stacionárního stavu. Ještě u toho stacionárního stavu nás zajímá, jestli ten stacionární stav je stabilní nebo nestabilní. Představme si třeba, že máme takovouhle dráhu a na ní se kutálí kulička. Tak nebo na ní je kulička. Když tu kuličku položíme sem nebo sem, tak při troše šikovnosti, pokud to tam položíme opatrně, tak ta kulička se ani nehne. Tady stačí malinko šťouchnout a ta kulička hned se skutálí na jednu nebo na druhou stranu. Tady, když malinko šťouchneme, tak ta kulička se nám tam vrátí. Tento stav je nestabilní, tento stav je stabilní. A v podstatě úplně stejný, to je s jakýmkoliv systémem, který je popsaný tady k diferenciální rovnici tohoto typu. Když si najdu všechny body, kde by mohlo být konstantní řešení, to znamená, kde tady ta derivace se rovná nule, jinými slovy, když vyřeším tady k rovnici, kdy se ta pravá strana rovná nule, to znamená tady tuto rovnici, tak najdu všechny stacionární body. Dejme tomu, já bych si to třeba graficky, že ta funkce f by mohla vypadat takhle. Čili na vodorovné ose mám y a na svislou osu vynáším funkční hodnoty tady této funkce. Vidím jeden, druhý a třetí průsečík pod osou, to znamená, jsou tam celkem tři stacionární stavy. Když bychom tady tohle brali třeba jako model nějaké populace o velikosti Y v čase X, tak ta populace může být buď v tomto stavu, v nulovém, čili tam vůbec není, nebo v tomto stavu, nebo v tomto stavu. A když tu populaci necháme dostatečně dlouho se vyvíje, tak ona určitě do některého z těch stavů přejde. Teď, který bude stabilní a který bude nestabilní? No, když budeme třeba uh, tady v tomto bodě, tak uh, představme si, že bychom se posunuli napravo od něj. Jo, čili, že uh, by narostla hodnota toho Y. Velikost té populace by se na chviličku uh, zvětšila. Dejme tomu, že na jednu sezónu má příznivé podmínky pro svůj vývoj. Uh, co se stane? No, To se posuneme teda. S tím y sem někam k vyšším hodnotám a ta funkční hodnota té funkce, ta je tedy vyznačená graficky, ta je pod vodorovnou osou, jo, čili ta funkce je tedy záporná a to znamená, že další vývoj bude takový, že uh, ta populace bude mít zápornou derivaci podle času, to znamená klesat. Tady k naopak ta pravá strana té diferenciální rovnice je kladná, čili tady naopak ta populace roste a tady zase klesá, protože je tady záporný. Jo, čili tady v tomto stacionárním bodě stačí malinko šťouchnout a ta populace se dostane buď sem, anebo začne růst. V tomto stacionárním bodě, když malinko šťouchneme, tak ta šipka nám to okamžitě vrací do toho, do toho stacionárního bodu, kde jsme byli před chvíličkou. No, to znamená, že tady tento stacionární bod je stabilní, a tento je nestabilní. A tento je zase stabilní, když se posuneme o maličko doprava, tak ta šipka nám to vrací zpátky, čili tento je zase stabilní. A u té populace nějak nemá smysl si představovat, že by velikost té populace byla záporná, čili tam se nekoukáme. To znamená, že jeden a druhý stabilní stacionární bod, tento nestabilní funkci tohoto typu se třeba modelují populace, které ke svému přežití potřebují nějakou dostatečně velkou velikost. Pokud velikost populace klesne pod nějakou mez, tak ta populace vymírá. Tomu se říká Eliho efekt v modelování populací. Jiný příklad, když budeme mít uh, populaci, jejíž růst je determinován uh, pravidlem, že rychlost, jak uh, rychle uh, roste ta populace, je uměrná velikosti populace a uh, volnému uh, místu v uh, prostředí s omezenou nosnou kapacitou, tak s tímto jsme se setkali už ve cvičení, tak uh, grafem tady k tohoto, když to bereme jako funkci proměné y, tady bude teda to fy, tak je parabola otočená vrcholem nahoru s průsečíky 0 a k. A zase tady k ta populace roste, protože pravá strana diferenciální rovnice je kladná, tady ta populace klesá, čili vidím dva stacionární body, od tohoto, když se posuneme o kousíček doprava, tak ten nárůst dál pokračuje, to znamená, tento je nestabilní. Jakmile se mě do té lokality ta populace dostane, tak se začne rozmnožovat. A tady jakýkoliv vychýlení nás zase vrátí zpět, to znamená, že tady tento stacionární bod je stabilní. Pokud tu rovnici modifikujeme tak, že tam započítáme třeba ještě lov té populace, to znamená, že vlastně tady tu Křivku posuneme dolů. Lov konstantní intenzity vlastně znamená, když ta intenzita bude h, že ta diferenciální rovnice, která popisuje růst té populace, vypadá takhle. Zase to bylo v jednom z těch cvičení, tak tady vidím dva stacionární body, tento a tento. Tady jsme pod osou, tady jsme nad osou a tady jsme pod osou. To znamená, pod osou znamená, záporné hodnoty a pro tu diferenciální rovnici, to znamená záporná derivace a klesající funkce. Tady e, potom to je prostoucí a tedy zase klesající. Takže to znamená, že vlastně, e, když to nepřeženeme, když tu parabolu neposuneme celou dolů, když nejsme moc hladní při tom lovu, tak e, tam bude nějaký prostor, kde ta populace může růst, a bude tam stacionární bod, který je stabilní. Jo? To znamená, že bychom měli ekologicky dlouhodobě udržitelnou strategii toho, nebo intenzitu toho lovu. Ale jakmile bychom byli třeba už, dejme tomu, že bychom potřebovali mít ten výtěžek co největší a posunuli bychom tu parabolu hodně dolů, tak ten stabilní stacionární bod se dostane hodně blízko k tomu nestabilnímu a klidně by se mohlo stát, že při nějakým neplánovaným zakolísání se nám ten systém nějakým skokem, dejme tomu dva roky, bude, budou nepříznivý podmínky pro tu populaci, že se nám skokem ten Systém dostane sem, a potom už teda dál pokračuje pokles a ta populace vymře. A proto je potřeba mít scénáře pro ty jednotlivé strategie lovu, vědět, co je potřeba sledovat, do jaké míry je to potřeba sledovat, aby se ještě tak ta strategie dala upravit, nebo aspoň intenzita toho lovu, aby se dala upravit aby jsme měli teda ekologicky dlouhodobě udržitelný hospodaření s přírodními zdroji. Tak a tady tato větička, vlastně to, o čem jsem tady k, mluvil na tom příkladu, tak teď nahlíží čistě matematicky. Já tam třeba zase nakreslím ten, tu populaci s tím Eliho efektem, to znamená populaci, která potřebuje nějakou e, velikost pro svý přežívání, tak to může být třeba nějak takhle. Tak e, ty nulové body jsou jasný. A když se nechci dívat sem na ty intervaly, ale jenom by mě zajímala ta situace v těch nulových bodech, tak to, jestli se tam e, dostávám ze záporných hodnot do kladných, anebo z kladných do záporných, čili to mě odlišuje tu stabilitu, tak to se pozná podle monotonie tady v těch bodech. Jo? A monotonie to se zase pozná ze znaménka derivace. Když je derivace záporná, tak funkce klesá a máme tady tento případ, to znamená stabilní stacionární bod. A když je derivace kladná, tak funkce roste a máme tady tento případ, a to je ten nestabilní stacionární bod. Někdy se ještě člověk setká uh, s případem, kdy uh, ta pravá strana je zapsaná nebo je, je možný ji chápat jako uh, rozdíl dvou funkcí, tak potom platí. Uh, vlastně pro funkci, která tady vznikne na té pravé straně, to, co je tady v tom žlutém rámečku, ale většinou zase je lepší si to rozmyslet celskou logikou a představit si, jak to funguje. Tak jako ukázku, tady třeba mám teplotní bilanci země, která vychází z nějakého jednoduchého modelu skleníkového efektu. Když mám zemí o teplotě T, tak ta určitým způsobem vyzařuje teplo. To souvisí se Štefanovým Boltzmannovým zákonem. Vyzařuje teplo, který je rychlostí, která je uměrná čtvrté mocnině teploty, vyjádřené v kelvinech čili to by byla nějaká takováhle křivka, která uh, ukazuje, jak s rostoucí teplotou roste intenzita vyzařování energie. A kromě toho uh, ještě nějaká energie se uh, absorbuje z dopadajícího slunečního záření a tady záleží na tom, teda kolik té energie se odrazí, kolik, uh, se jí pohltí, souvisí to třeba s tím, kolik ledu máme na Zemi, protože led má jinou odrazivost než voda. Typicky funkce, které se používají tady v těchto situacích, tady je nějaké bližší pojednání k tomu a odkazy třeba na literaturu, tak typicky by ta funkce mohla vypadat takhle. Takže já tady ještě si zkusím změnit barvy, tak tam na chviličku pauzu. Tak hotovo, takže uh, rychlost, jakou se mění teplota, bude uh, výkon in jako dopadající, rychlost, jakou roste teplota, bude výkon dopadající minus výkon uh, vyzářený, R in je červeně, jakože nám to ohřívá, R out je uh, modře, jakože nám to ochlazuje tu zemi. Uh, Rovnováha, to znamená nulová rychlost změny teploty a konstantní teplota, bude, když tady tyhle dvě veličiny budou v rovnováze, to znamená, že ten jejich rozdíl bude nulový, to znamená, že grafy se protínají. Jeden průsečík, druhý, třetí, to znamená jeden stacionární bod, druhý a třetí. A který je stabilní, který je nestabilní. Koukněme se třeba tady na tento. Když se posuneme uh, o kousíček nahoru, to znamená, na chviličku se nám uh, zvýší teplota. Uh, co se stane? No, Tady napravo od toho stacionárního bodu je vyšší ta intenzita vyzařování, než pohlcování uh, tepla. Takže to znamená, že vlastně uh, ta země víc vyzáří, než Pohltí od slunce, to znamená, že bude chladnout. A když se posuneme od tohoto bodu směrem doleva, tak tady je zase uh, výš to uh, ohřívání a níž to ochlazování. Jo? Čili převáží ohřívání a uh, budeme se do toho stacionárního bodu vracet. Jo? Tady zase naopak je výš ochlazování. To znamená, že ta země bude chládnout a tady je výš ohřívání, to znamená, že ta země se bude ohřívat. Jo? Když se kouknete na to, jak vypadají ty šipečky uh, kolem tohoto a tohoto stacionárního bodu, tak uh, je jasné, že tady tento bod je stabilní, tento je taky stabilní a tady ten, co mám menším, uh, je nestabilní. Dalo by se to nějakým způsobem sformalizovat a naformulovat nějakou větu, ale myslím si, že když se na to člověk dívá takhle logicky, takže to je nejjednodušší a taky to uchová nejhlubší paměťovou stopu. Takže teď už víme hodně. Teď už máme najít konstantní řešení a posoudit jejich stabilitu u. Uh, diferenciální rovnice tohoto typu. No a vlastně všechny diferenciální rovnice, které jsme naformulovali jako nějaký matematický modely v druhém týdnu, myslím, to bylo ve cvičení, tak ty spadaly tady do této kategorie. Takže teď už vlastně o těch matematických modelech dokážeme něco říct. A dokážeme říct velice hodně, jo? dost často nás ani nic jiného nezajímá. Dost často nám stačí znát tu, staci, tu přítomnost konstantních řešení, stacionárních bodů a jejich stabilitu. Jo? A na těch příkladech z předchozích týdnů, tak tam jsme viděli, že ten repertoár, ten záběr je velice široký tak uh, už by to mohlo stačit, ale uh, každý se s tím uh, uh, nespokojí. Někdo by třeba chtěl vědět, teda nejenom, třeba, uh, za jak dlouho se obnoví ta, nebo jestli se obnoví nebo neobnoví ta rovnováha, jestli jsme v tom stabilním nebo nestabilním bodě, ale taky třeba za jak dlouho. Jo? Jestli to bude trvat řádově e, roky nebo řádově staletí, třeba než se obnoví ta tepelná e, rovnováha e, země. Čili my bychom potřebovali teda někdy e, mít e, k dispozici nejenom e, znalosti o stabilitě, ale taky bychom chtěli znát to řešení jako funkci času. Jo. My si to ukážeme na ještě poněkud obecnější rovnici. My si to ukážeme na rovnici se separovanými proměnnými. Od teď už povolíme na té pravé straně i nějaký ten čas, jo, i nějakou tu funkci proměné x, čili budeme mít ne, že derivace y podle x je a pravá strana závisí jenom na y, ale mohla by záviset i na x, to napíšu stejně, jak to mám v té prezentaci, tak, takhle. Ale ta závislost bude hodně speciálním způsobem. Jo. Obecná diferenciální rovnice, tak ta pravá strana nějakým způsobem závisí na x a na y. To jsme měli na začátku této té prezentace. Tady je nějaká funkce dvou proměnných. Tam ty, to x a y může být nějakým způsobem namixovaný. Třeba ta velikost populace a čas tam může být dohromady schovaná v nějaké uh, funkci, uh, obecně funkci dvou proměných, ale když tam ty proměny jsou jakýmsi způsobem oddělený, přesně v tomto smyslu, že ta pravá strana je součin funkce proměné x a funkce proměné y, tak ta úloha je mnohem, mnohem, mnohem jednodušší, protože se dá převést na uh, jednoduchý uh, integrování. A to je vlastně to, co jsem tady na začátku naznačoval tady. Já formálně, teď to řeknu ještě pro tuhle rovnici, formálně můžu pochopitelně levou i pravou stranu té rovnice zintegrovat podle proměné x, abych se zbavil tady té derivace. Na té levé straně se mi to opravdu povede, když y zderivuju a potom zpátky zintegruju, tak mám y, nebo případně y plus aditivní konstantu, integrační. A na té pravé straně ale tam by byl integrál fx gy dx, a to je strašný průšvih, protože to y já teprve hledám. A já teda nevím, jak to y závisí na tom x, čili já tady tuhle tu složenou funkci g y x, já ju neznám. A když ju neznám, tak ju nemůžu ani zintegrovat. Jo? Čili je potřeba uh, tady na tohle to uh, nějakým způsobem vymyslet tu správnou metodu řešení. Ta metoda řešení je překvapivě lehká a budeme se jí víc věnovat uh, ve cvičeních. A vzhledem k tomu, že ve cvičeních tam na to bude uh, několik, celá sada řešených příkladů, a můžete si vlastně teď už kliknout to příslušné video, tak já to nebudu tady k na nějakým konkrétním příkladu ukazovat, jenom zhrnu teda tu hlavní taktiku. Jo? Ta hlavní taktika je, že nejdřív identifikuju řešení, které jsou konstantní v čase. Jo? Řešení, které mají derivaci pořád nulovou pro libovolný x, čili to musí být úplně stejně jak u té autonomní diferenciální rovnice, že vezmu tu část, která závisí na tom y a určím, kdy se rovná nule. Čili vyřeším rovnici gy se rovná nule a podle toho, kolik má řešení, tak tolik tam bude konstantních funkcí, které vyhovují té diferenciální rovnici. A potom se udělá takzvaná separace proměných, a ta spočívá v tom, že na chviličku se tady na tu derivaci kouknu jako na podíl výrazu dy dx a snažím se nějakým šikovným, nějakou šikovnou manipulací násobením a dělením odseparovat to y a to x. Čili stačí, když to dx je vlastně jak kdyby vejmenovateli, tak tím dx vynásobit a ono se to tady zkrátí a na té pravé straně objeví. A tady tohle to tady zase zavazí na té pravé straně. Tak když tím g y vydělím, nesmím dělit nulou, ale ty případy, když se to g rovná 0, ty mám tady už ošetřený. Tak když tím g vydělím, tak dostaneme tady tohle hlensto. A teď už stačí na obě strany té rovnice připsat integrál. Tento integrál chápat jako integrál v proměné y, tento integrál jako integrál v proměné x, na jednu stranu připojit integrační konstantu a máme to řešení. A teď z toho asi člověkovi jde hlava kolem, jak to, že když to dy lomeno dx je vlastně jenom jiný zápis pro derivaci, tak je to, že já na jednou s tím můžu pracovat jako se zlomkem. Jo? A pokud nám z toho jde hlava kolem a tváříte se na to nějak přívětivě, tak máte úplnou pravdu. Tohle je spíš taková mnemotechnická pomůcka. Když by člověk chtěl teda opravdu se zahloubat, jak je možný, že ten postup funguje, protože to teď připomíná hokej s písmenkama, jak je možný, že to funguje, tak má k dispozici věty nebo poučky, které mu odvodili dřív v matematici, ale my nechcem zabíhat do podrobností. Prostě na tomhle tom se ukazuje zase ta genialita toho zápisu derivací pomocí diferenciálu, že za určitých okolností, které jsou ale přesně dané, že někdo si dal tu práci a odvodil, dokázal, že to tak funguje. Za určitých situací, které jsou teda přesně dané, tady s tímto můžeme pracovat jako s podílem. No a Diferenciální rovnice se separovanými proměnnými jsou právě jedna z těch situací. U těch diferenciálních rovnic se separovanými proměnnými tam se ještě dá trošku zjednodušit ta podmínka na existenci a jednoznačnost řešení. Stačí nám, aby tady tato funkce byla v té počáteční podmínce nenulová. A potom už máme zaručenou jednoznačnost. Takže ty podmínky na jednoznačnost vlastně už máme, existenci a jednoznačnost máme už vlastně dvě. Jedna je pro obecnou diferenciální rovnici prvního řádu a tam stačí, aby tady ta pravá strana měla ohraničenou derivaci podle y v okolité počáteční podmínky a tady toto. Diferenciální rovnice se separovanými proměnnými má zaručenou existenci a jednoznačnost řešení, když ta pravá strana, ta funkce g z té pravé strany přesněji, je v té počáteční podmínce nenulová. No, takže tohle to vlastně neřeší jednoznačnost u Stacionárních bodů té autonomní rovnice, protože tam ta pravá strana je nulová, ale stačí nám, aby ta derivace podle y byla ohraničená, čili aby tady tato křivka třeba neprotínala tu osu y svisle. V naprosté většině e, fyzikálních úloh máme tu jednoznačnost e, tak nějak přirozenou, ale není to úplně vždycky. Jo? Ukážem si e, příklad e, z diferenciální rovnicí růstu vodní kapky. Pokud máme e, předpoklad, že ta vodní kapka, aby se nám to dobře počítalo, je ve tvaru koule, tak rychlost, s jakou roste objem, Kapky ve vlhkém prostředí, tak je daná tím, jaký je e, povrch té kapky. Jo? Čili, e, protože na tom povrchu se vlastně vážou další molekuly a roste e, ta e, kapka, co se týká objemu. Jo? To znamená, že rychlost bude uměrná, dejme tomu, že si tu konstantu uměrnosti označím k 1, bude uměrná povrchu. Jo? A jak ta kapka roste, tak se zvětšuje i objem, i povrch, čili já tady mám vlastně dvě závislé proměny. Já bych tam chtěl mít jenom jednu. Čili já ten uh, povrch přepočítám na objem. To můžu na základě Buckinghamova teorému. Vím, že uh, ten povrch je u jednorozměrného těles, jedno, jednoparametrického tělesa uměrný vhodné mocnině objemu. A jaká ta vhodná mocnina je? No, objem je v metrech krychlových, tak já z toho nejdřív třetí odmocninou dělám metry a pak druhou e, mocninou metry čtvereční, a potom už mám jednotku e, toho povrchu. Jo? A když mě sedí jednotky, tak mám určitě tu správnou mocninu tady. Jo? A to K1, K2, to můžeme zhrnout do jedné konstanty K. O, to znamená, že ta uh, rozumná nějaká diferenciální rovnice pro růst uh, vodní kapky je uh, rychlost, jakou roste objem, je uměrná uh, objemu umocněnému na dvě třetiny. Tady je číslo, které je mezi 0 a 1. To znamená, že pro V rovná se 0, tady mám 0 na dvě třetiny, to je 0, ta pravá strana je nulová, čili V rovná se 0 určitě bude konstantním řešením. Ale když tady toto zderivuju podle V, tak derivace bude ta konstanta krát 2 třetiny krát V na minus 1 třetina. Když derivuju moc jinou funkci, tak ten exponenciál dopředu o jedničku zmenší. A tím vlastně, že to V bude umocený na minus jednu třetinu, tak ono se vlastně dostane do jmenovatele. Jo? A tam už ta nula povolená není, čili už tu ohraničenost té parciální derivace nemám. Ani jedna z těch předchozích věd, který jsme měli e, před chvíličkou o e, existenci a jednoznačnosti, nefunguje, tak by ta jednoznačnost mohla být porušená. A ona opravdu porušená je. Jo. Člověk si může zkusit tady pro tuhle rovnici tu separaci proměných, ten výpočet, který jsem ukazoval před chvíličkou. A on vás dovede k tomu, že třeba když máme počáteční podmínku, že objem v nule je nulový, tak kromě toho konstantního řešení, Tady existuje ještě řešení, který je nějaká konstanta krát třetí mocnina času. To je na první pohled divný, ale takové věci uvědomme si, že my třeba běžně pozorujeme, třeba u té kapky, jestli ta kapka začne narůstat nebo ne, tak taky rozhoduje to, jestli tam jsou nějaký kondenzační jádra, jo? třeba nečistoty ve vzduchu. Jo? Proto taky Londýn v době, kdy se hodně topilo uhlím a tam je vlhký e, prostředí, tak těch kondenzačních jáder bylo hodně, tak Londýn hodně trpěl na e, mlhy přízněvci Sherlocka Holmesa, to určitě znají. A jak se postupně e, teda e, to ovzduší pročišťovalo, jak se přijímali opatření, aby to ovzduší nebylo tak znečištěný, tak to bylo pořád lepší a lepší. A poslední taková ta hrášková mlha byla v roce 1952 a dneska už jsme o ty londýnský mlhy ochuzený. Známe to i z našeho života, ale půjdeme teda do jiného skupenství, ne do skupenství mezi plynným a kapalným, ale mezi pevným a e, kapalným. E, tady mám pitliček, e, který je naplněný tyosíranem sodným a když ho hodím do horké vody a chviličku povařím, tak e, to, co je vevnitř, se změní na tekutinu. A vydrží to tekutí, i když to potom schládne, můžu si to vzít v zimě ven. A když mě bude... E, venku zima, když promrznu, tak tam je takový plíšek, s tím, když já lupnu, tak ten pitlík se začne zahřívat a e, začne se tam ta tekutina měnit na e, pevnou látku. O, či, protože zase tam je nějaká fyzikální nejednoznačnost, jsou tam možný dva nějaký stavy a já vlastně e, díky tomu, že to je přesně vymyšlený a dá se to koupit teď už za pár korun, tak mám možnost vlastně přepínat, který to řešení mě zrovna vyhovuje. Myslím si, že tady tu, tu hračičku znáte, možná používáte. Nevím teda, jestli tady v tom pytlíku je přesně ten TLC sodný, ale když si na Wikipedii rozkliknete to příslušné heslo, tak tady se to píše jako složka ohřívače rukou nebo jiného chemického ohřívače. Takže to řešení diferenciálních rovnic jsme nějakým způsobem zvládli, ale někdy třeba i když má člověk k dispozici propočítat, Analytickou formuli jako vzoreče tím integrováním dvojím, jak jsme si ukazovali, a jak si třeba procvičíte ve cvičení, tak někdy by to třeba mohlo být zbytečně těžký, komplikovaný, složitý, nebo to prostě třeba nechceme dělat, tak potom je pořád ještě šance na nějaké numerické modelování. A to numerické modelování je postavené na, na takové triviální představě když mám diferenciální rovnici, která mě vlastně říká, jak rychle se mění nějaká veličina, tak já tu derivaci nahradím do přednou diferenci, čili mám nějaký časový interval, nějaký krok délky H a místo té okamžité rychlosti vezmu průměrnou rychlost na tom intervalu od x do x plus H a vypočítám Funkční hodnotu na konci toho intervalu, pomocí funkční hodnoty na začátku toho intervalu. A teď jsme vlastně v situaci, že máme zadaný časový krok, to je to H, máme zadanou rychlost a máme zadaný nějaký výchozí stav. Teď médií rezonuje pro počítávání počtu nakažených, takže na tom si to člověk může jednoduše představit. Když vezmu počet nakažených v pondělí, a přidám k tomu, kolik dní je mezi pondělkem a úterkem, a rychlost, s jakou rostl ten počet nakažených v pondělí, a to označím třeba pondělí derivace, tak budu mít, kolik je nakažených v úterý. A když vezmu, kolik je nakažených v úterý, vezmu počet nebo rychlost, tam se to u. Uh, dlouhý pleté uh, s čárkou, který označuje derivaci. Takže ut bude úterý, a ut s čárkou bude derivace toho úterního počtu, jak rychle se v úterý ten uh, počet uh, nemocných nakažených uh, uh, zvyšuje. A tady je počet dní mezi uh, úterkem a středou, a když tady tohle dám dokupí, tak budu mít počet nakažených ve středu. Jo, a myslím si, že je přirozený pondělnímu stavu připočítat, kolik onemocněno v pondělí a vědět, že to je ten stav v úterý. K úternímu stavu připočítat přírůstek a bude to ten stav ve středu no a tak dál. Na tohle to vlastně je uh, základ metody, která se nazývá Eulerová metoda. Uh, ta Eulerova metoda je vlastně důležitější třeba, když máme potom diferenciální rovnice vyššího řádu, kde jsou i druhé derivace, protože tam je ta situace ještě komplikovanější a diferenciální rovnice druhého řádu jsou vlastně všude, kde jsou nějaké uh, pohyby uh, v silovém poli. Uh, vlastně celá mechanika je postavená na uh, diferenciálních rovnicích druhého řádu, tak jestli máte rádi šeldna Kupra a uh, Seriál Big Bang Theory, tak se můžete kouknout třeba tady na ukázku z nějakého jiného filmu, kde se mluví o té Eulerově té, o metodě, tady o té metodě, jak se používá pro, pro počítání návratu prvního amerického astronauta a Sheldon Cooper, ten, ten, herec, co hraje v seriálu Sheldon Cooper, tak ten tam hraje taky takového důležitého fyzika. Pro nás jako taková motivace bude sloužit ještě tohle berte čistě informativně. Když bychom studovali namáhání nosníků, tak tady je potřeba teda zase mít sestavenou tu příslušnou fyzikální rovnici, která se nějakým způsobem dá matematicky zhmotnit v formě diferenciální rovnice, rovnice, která obsahuje derivaci, dokonce druhou derivaci. To nám až tak nevadí, pro druhou derivaci taky máme nějaký odhad pomocí funkčních hodnot. Říkali jsme si v kapitolce o no, přednášce o Taylorově polinomu, to znamená ve druhé přednášce. A když máme teda nějaký nosník, Podepřený třeba na koncích a nějakým způsobem namáhaný, tady k málo, tady k víc, tady zase míň a tady třeba zase víc, tak on se bude nějakým způsobem deformovat a my chceme propočítat, jaká ta deformace je, čili aby jsme mohli nějakým způsobem podchytit tu uh, uh, druhou derivaci která se aproximuje tady k tímto vztahem, tak vždycky potřebujeme mít nějaký tři po sobě jdoucí uzlový body, čili tyhle tři, tyhle tři, tyhle tři a tak dál. Jo. A pro, každý, pro každou tady tuhle trojici mám vlastně aproximaci druhé derivace v tom prostředním bodě, čili sestavím vlastně nějakou takovou rovnici a podle toho, kolik tady těch e, trojic mám, tak tolik dostanu rovnic No a nakonec to vede k tomu, že když teda chci mít detailní informací a ty body tam dám hodně najemno, tak skončím jednoduše u stovky, ne, stovky, u stovky tisíc rovnic o stovkách tisíc neznámých. No a ty rovnice jsou navzájem provázané, protože tady třeba tento puntík, tak ten figuruje vlastně ve třech těch rovnicích. A Každý každý z nich to stejný. Jo? Čili máme soustavu lineárních rovnic, která je ale obrovská. To máme vyřešit. Když ho nedokážeme ani zapsat, tak jaký řešit? Nebo nedokážeme zapsat. Nedokážeme uh, spousty, uh, spousty uh, rovnic uh, zapsat, tak jako bychom je obsali rukou. Jo? Ale tady vlastně uh, tu soustavu máme naps napsanou a jenom teda ten uh, index mě probíhá od nuly třeba klidně do 100 tisíc. tak je potřeba teda vyvinout nějaký aparát, který nám umožní tady k, s takovými obrovskýma soustavama nějak efektivně pracovat. Jo? Nějak efektivněji, než jak to známe třeba ze střední školy, když jste určitě řešili soustavy dvou rovnic o dvou neznámých nebo soustavy tří rovnic o třech neznámých či taková nějaká motivace, že třeba i díky tady tomuhle tomu potřebujeme nějaký aparát, který nám umožní relativně jednoduše pracovat s soustavama libovolného počtu neznámých a libovolného počtu proměnných. Ale příjemná věc je ta, že uh, ty soustavy nemusíme mít libovolný, ale stačí nám soustavy lineárních rovnic, protože tady tohle stojí lineární v těch neznámých uh, y s indexem i, i plus 1, i minus 1. Tak uh, tím bych tu přednášku uh, ukončil, přidám potom do uh, toho popisku i časové značky a tam uh, přidám taky třeba informaci o tom, která pasáž je důležitá a která pasáž je spíš tak informativní, abyste nebyli teda nějakým způsobem zahlcení. Uh, nesoustřeďte se, prosím vás, na ty metody řešení. jo, Uh, dost často, obzvlášť, když se člověk dívá na nějaký videa, kde je nějaké doučování diferenciálních rovnic, tak dost často uh, se uh, tam prostě nejvíc člověk soustředí na ten výpočet, na to integrování, na tu separaci proměných, takže mu třeba kolikrát to důležitý unikne. Jo, třeba jsem uh, teď viděl uh, Pěkný video, kde uh, přednášející hezky mluví a krásně to vysvětluje, ale vysvětluje to všechno na diferenciální rovnici y derivace rovná se a myslím nějaký 1 x na třetí. Tak to vlastně ani není diferenciální rovnice, protože, no formálně jo. Jo, ale tím, že ta neznámá y tady nefiguruje, tak to nemusím řešit jako diferenciální rovnici, ale normálně to zintegruju. Jo, normálně mám vlastně zadanou derivaci a hledám tu původní funkci, čili to je úloha, kterou jsme se naučili řešit v, už v integrálním počtu. A jít uh, tady k na tohle sto s aparátem diferenciálních rovnic... Uh, moc chytrý není, leda, že by to člověk teda bral jako takový, uh, takový ukázkový příklad, jako takový testovací uh, příklad. Takže já vám děkuji za pozornost, dneska to video je teda uh, další, věřím, že vás to neodradilo, že jste dosledovali a že si potom projdete tu uh, při, přifařenou domácí úlohu, a najdete tam nebo budete vědět, co odpovídat na ty jednotlivé otázky. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit zase někdy. Naschledanou.